Dobrý den, rádi bychom vám na naší prodejně kola výšek představili nový model z dámské řady kol pod označením Track Sky. Jedná se o vůbec nejprodávanější a nejoblíbenější kategorii dámských kol v Spojených státech. Tato řada pod zkratkou VSD, Women Specific Design, nabízí ženám a dívkám pohodlné kola dané geometrií rámu, komponentovým osazením a v neposlední řadě také designem. Těmto přednostem vděčí za svou popularitu a díky vysoké poptávce se také řada Sky opět rozšířila. Tato kola s velmi lehkým rámem latných tvarů z materiálu Alpha Gold Aluminium jsou určena pro všechny ženy a dívky, které od svého kola vyžadují snadnou ovladatelnost, spolehlivost, odolnost, lehkost a plynulost jízdy. Svým komponentovým osazením jsou vhodné jak pro každodenní používání, tak pro rekreační cyklistiku a rodinné výlety s dětmi, zkrátka pro radost z pohybu a užívání si jízdy krajinou. Samozřejmostí i zde jsou také inzerty integrované do rámu a umožňující tak montáž blatníků i nosiče. Tento model Sky SL je osazen vidlicí Santur s možností uzamykání, hydraulickými brzdami Tektro a pohonem od značky Shimano 3x9 s celou inovovanou sadou Shimano Acera. Temná titanová barva s čírým lakem s charakteristickými linkami šablon Trek bílé a zelené činí z kola nejen funkční, ale i okulahodící celek.